Ahoj, zdravím vás z mého dalšího videa. Dneska to bude z nové série Unturned a dneska jsme tady v nějakém tom a pokusíme se najít snajperku. Tak jo, spadl. Nevadí. Tak, jdeme se podívat. Tady bývá docela často snajperka. Tady v tom myslím. O, sniper. Ne, něco ještě lepšího. Tak jo. Našli jsme úžasnou věc. Snajperku. Dá se tam dát bajonet. 7x zoom, já nemám 12 knop. Jo, vlastně já to mám téhle pušce. To sundáme. Ježiši, co dělám? Tohle je super zbraň, já mám takovou radost. Tak 12x zoom a... Mě tady lítá moucha, sakra. Pode mnou nic není dobré. 12x zoom. A teda pytle. Ne, na to nejde dát. Konečně, ježišmarja. Vidíte? Aha. Super, a tady nic není. A jelikož když se disconnectnete a no mapa, to už mám, ale vezmu. Disconnectete a zase připojíte, tak se vám jako kdyby resetnou itemy a všechno tak. A když máte bajonet a kliknete Fkem, nebo teď to dělá tohle, jo, tak prostě píchnete do hlavy a bude mrtvej. Počkám se, kolik je v tom 0. Zase někdy zajdeme. Počkat, v tomhle jsme byli? Nebyli. To je super, tady je další věc. To se nehodí. Počkejte, ta moucha mě fakt štve. Tady si. Tak, dobrý. A to se mnou můj kamarád, ten se jenom dívá. Ten je úplně tupej. No, pak tady je se mnou ještě můj pes. Kdybyste slyšeli něco, nějakého chození, no, jako teďka, tak je to můj pes. A teď jsem se stoupila za rukou. Jdi pryč. Jdi pryč. Nechla. Tak, hodíme to tady. Tohle je nejlepší tohle. Co tu máme? 2 moldy. Jdeme dál. Musím spodívat se, no to je ten zabarikádový dům. Jsem do nich. můj
pes mě oblizuje nohy. Dneska se asi pojedeme ještě třeba na letiště, tam to prozkoumáme, pak to ukončíme. Ach jo, proč chodí? Proč? Už se. Tak, jdeme na letiště a tam si vezmeme pár drog a můžeme jet. Hlavně drogy nejsi doprava. Mohl by vás to zabít. V Praze předevčírem nějaký zdrogovaný debil srazil 21letou holku. To je magor. Hop. Jsem tu. Ne, zabij ho. Ne. Jo, konečně. Tak jo. Tady je třeba jedno vojenské auto, který vůbec nefunguje, ve kterého ani nejde nastoupit nic. Ani to nejde použít karček, což je škoda. Tady tak na schvál. Zabij. Dobře. Ty vole, kolik jich tu je. Kdybychom to úplně naštvat, protože dívejte, kolik mám skillů. No. Tady mám maximální levely a tak. Když vezmu imunitu. A když máte běh na max, tak vlastně to vám stane jako, že už nemusíte skákat za 10 těch, ale za 0. Skáčete za 0 energie. Prostě je bronobnosno otravovaný. Do nich. Tady jsou taky hodně vzácný věci, minule tam byl generátor. Zase něco ničí. To. Takže zkoumáme to. Končíme. Ne. To vlastně to je lehký. Když mám to tam. Tak, plášť, no nic. Tak snad tady bude něco aspoň dobrýho. To je zombík. Tak. Další mapy. Je to na můj... Ne, Joury magazín. Já bych chtěl náboj do tohohle, ale... Biome. Když tak mi napište, co jsou náboje do tohohle, protože já... Extreme magazín. Aha, tak už mi to nemusíte psát. Ale vy mi napište, kde se to aspoň nejvíc nachází. Kus trefíme někoho třeba. Nejdou vidět. Sakra. Zkusíme, jestli přežijeme. Se nám nezlomí nohy. Ne, já to radši zkoušet nebudu. Tady vyskočíme oknem. Jsme rebelové. No a já bych to tady ukončil a těším se na vás u dalšího dílu. Tak čau.